zdravím vás u dnešního nového videa. Dnešní nové video bude o malém tričku, tady s tímto perem. Jmenuje, jakože je to pero Pilot. A dá se koupit vlastně v jakémkoliv papírnictví a dá se s ním udělat takový trik, že když vlastně já tady takhle sundám ten vršek, tak můžu si ho dát takhle na prst, aby mi drželo. A já vám to teď lehce předvedu. Počkejte. Čekat. Takhle. Vidíte, mám ho na jednom prstu. Nejde to tak lehce sundat a vlastně princip tohohle je dost jednoduchý. Dá se sundat tak, že tohle pero má dvě části. Dá se odšroubovat vlastně a máte to takhle vlastně. Potom, když se to takhle zašroubujete, tak je nejlepší, aby tenhle trik fungoval. Tak dáte tady nehet a takhle tak se to jakoby přitočte a máte ho jakoby v tom zahaklý a takhle vám to vlastně drží. A jakoby dát to zpátky. Můžete buď to takhle jakože vytáhnout, anebo takhle odšroubovat zase zpátky. A zase v popisku videa možná budete mít odkaz na jednoho youtubera, taky točí podobné videa a natočil i něco tady s tímhle perem a dávám ho do popisku videa a zatím čus.